No a já pozvu na pódium dalšího ze tří tygrů. Ještě tady. Ahoj, ale já jsem... Ahoj, já... A já jsem chtěl teďko Vavu. Co? Vavu jsem chtěl. Je to tvůj názor, ten pořad je do prdele. Já mám jít taky domů. Taky. Tak já jako přijdu. Prosím mě, pojď to zkusit na... Spodina české zábavy, ty a Jan Kraus, vole. No, já pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Vladimír Polák. Je to, ne? To vypadá, že na mě jako nula, ale to není nula. To je kruh. Ne, to je takový jako model nového nafukovacího člunu pro pana prezidenta. Tak mu to odlož na tender. Ano, ano. Tak. Jestli umíš sválně zavěsit nulu. Šiša, musím tady v Ostravě. Počkej, tady. Vy neumíš, já jsem tady jedno. On totiž není udržbář, víš. My jsme to zkoušeli jenom třikrát, to nemůžete tak jako... Tak ještě jedno a už tam visí nula. Krásný. Tak. Přijmi místo. Je, děkuju. Prosím. Ne, pan... Promiň, já přece jenom jsem zvyklý. On vidím, se rád povyšuje, ne? Jak já vidím židli, víš, tak to já... Zase to mě jde tady, židli. Tak. Tohle je křeslo hodné člena Národního divadla. Ano, jsi hodné křeslo? Je hodné. Dobře, promiň, to byl takový infantilní... Já jsem hodně na Robina Fera chodil do loutek, takže blízkavé prasátko, to jsem viděl dvakrát. No, to byly hry ještě. No, to je, ježiško. No, no. No. No, Vladimír Polák, to je jediný člověk, který mě se líbí, že si absorboval tohleto divadlo do svého jména a ještě navíc jediný Ostravák. No, jseš čistý, jako, že? Ve své podstatě já jsem jako stoprocentní Ostravák. Na rozdíl od těch ostatních, tak? Ano, protože já to mám jako i v tom dědictví toho genetického kódu. Můj pradědeček tady kopal uhlí. A ty ostatní tři tygři, to je... A nevím, co dělali, ale můj pradědeček kopal uhlí proto, abych já v teple mohl hrát divadlo. S těma mudlovskýma šmejdama. Ano. Chápu, na ty se s tomu dostali jak k divadlu? Protože pokud vím, u vás byla úplně jiná výchova. No tak jistě otec policista, odstřelovač. Mně se líbí, že jsi někde říkal, že jsi měl stejné dětství jako děti z Náhorního Karabachu. Ano, u nás doma se střílelo. Můj otec, jak závodně střílel vzduchovku, v zimě se střílí vzduchovka přes léto, malorážka, tak on našel přes okno obývák takové spojovací chodba, tam se překrývala ta futra, takhle nějak, že byl kousek a ještě jídelna, našel svých 10 metrů na vzduchovou pušku. Ano. Tak doma střílel. A on říká, že když ty děti byly malé, tak chodili pod tím, jak říkají střelci, pod tím laufem. Pak jsme byli větší, tak jsme museli vždycky počkat. Že byl záchod na jedné straně, ta byla koupelna, vždycky jsem počkal, jestli se ozval flup, a věděl už jsem od malička, že to je jenom jedna rána, že to není flup, flup, že to duchovka. Flup a šel jsem, uměl jsem si ruce, zase jsem počkal, flup a šel jsem. Já jsem to měl jako v dětství, že se nedá chodit normálně po bytě, že musíš počkat, až jde rána, takže přesně jako dítě ve válečné zóně, no. Jednou se mi taky stalo, že jsem přišel ze školy, už jsem byl větší a teď jsem si tak nějak hrál nebo něco, šel jsem do koupelny a ozval se, kurva, tak nevíš, že střílím? Já jsem nevěděl, že otec střílí, takže on se díval na tu mušku, že se díval a najednou ta černá hlava, že to zvětšuje, prošla, tak jsem ho naštval, no. Jsem mu mohl zkazit ránu. A tatínek byl odstřelovat, že jo? No, on je teď v důchodě, ale já si myslím, že kdyby se pořádně nasral, tak on tak třeba, není to takové, jako každý sleduje ty politické debaty. Jo? Ano. A otec, a to mě zamrazilo, on se tak jako, tak se díval na nějaký politický pořád jako tu debatu a prohlásil: jsem zvědav, kterého z těch chlapů jednou uvidím přes ten svůj zaměřovač. No. Takže krásné dětství. Co na to tatínek, když si oznámil, budu v teple hrát divadlo? No, to bylo, já jsem prostě oznámil doma, že hraju divadlo. Já jsem to nějak, on to nedával znát najevo, ale v hospodě tam u nás na chatě na Nové dědině, kde jsem hlavně vyrůstal, tak tam mu řekli, ty Pepiku, ten tvůj syn bude prý herec. A ten se otočil tak, že podíval se a spražil tak pohledem, že celá hospoda stěchla. Tak to bylo, ale pak si zvykl. A doma? Myslím. Když přišel domů? Jak to řešil pohodně, s tebou? Ne, on to jako... Postav se tamhle ke zdi? Co? Říkal ne, neříkal tatínek. Ne, to neříkal.
říkal. Budu trénovat střelbu. Ne, jak když jsem byl třeba zklamaný, že jsem byl třeba začínající herec, a jsem myslel, že těch rolí dostanu, těch hlavních víc, a byl jsem takový zklamaný, tak bych chtěl pomoct a říkal, a co si myslíš, já na dopravce, teď jsem jako hned neřešil věc, já natíral jsem plotek. No, takže jako pomáhal mi v tom, co mohl, no. Já maminka to vzala, že budeš herec, ta byla pišná. Jo, ta jo. Celkem jako v pohodě. Navíc si dělají srandu ze mě v divadle, protože soused byl herec, víš? Odkud má chlapec talent? To jsem se dobrý. Já jsem naštěstí, já jsem celý tata, že? Takže já vypadám jako si podobný. Ale takže... babička prý ochotničila. Babička velmi, no. Ona tak vyrůstala v hornické kolonii, protože pradědyšek, že tam neměli kolikrát čokoládku první, ochutnala až někdy na nějakém ozdravném pobytu, kterou tady organizovali rotariáni. Zvláštně, že já jsem se pak stal po 80 letech jsem se stal členem Rotary klubu. Strašně kecaj, no, jsme Ostrava, no. Jeho otec je taky rotarián, mimochodem. Ano? Ano, taky, víš, tu charitu máme v krvi. No, a takže moje babička byla z velmi chudé, velmi naprosto chudé prostě rodiny z hornické kolonie. To nebyla sranda. Prababička se naučila číst a psát, až když byla dospělá. To je smutné dětě. Je A je to na tebe vidět, že jsi měl takové smutné dětství? No, měl, tak netrefil mě, tak otec taky je to. takže, no ale pokud vím, vy dva jste společně začínali kdysi, jste točili klipy na poezii. Ano. Tak víte, co to je poezie, jo? Dobrý. Na poezii? No, možná je to v tom průmyslu, videoprůmyslu, jakási jako fakt díra prostě v té nabídce, že my jsme začali s Albertem, byl mladionký, tak jsme točili klipy na poezii, myslím, že na Fráňu Štrámka, nevím, je to na Mírplay? Ty jsi to dával na Mírplay? Není. Není. Dobře, no tak on to tam chvilku měl. Jako... mělo. Ale je to pěkné, že to bylo tak jako prapočátky, na YouTube to bylo dlouho. Čiže, jak vypadá klip, radovali... klip na Petra Bezruše? No tak my jsme prostě hovořili, jo, buď v obraze nebo mimo obraz, a k tomu se něco, co si odehrávalo. Tak jako v klipu se odehrává. Tak jenom se tam nespívá, tam víš, ty... A recituješ poezii. No. Jo, tak každý nějak začínal, že jo? No. Pak jsi se od tohletoho dostal až do Národního divadla? No, do Národního divadla Moravskoslezského, tedy. Přeci jenom to. Ty v Praze to zkracujeme, aby ano, to nebyl tak rozkecaný. Národním jsem začal v Národním, no, Moravskoslezském. No, to je přesně takové. Tak tam jsem začal už v roce 91, jsem poprvé stál na jevišti, 92 jsem řekl svou první větu. Můj bratr nesnáší krev, ušetřte ho. To byla má první věta. A v 93. jsem dostal stipendium, takže já už jsem začal pracovat. V podstatě můj pradědeček od 16. kopal uhlí, já jsem od 16. hrál divadlo. Ještě jsem chodil na konzervatoř tu a tam, samozřejmě hlavní obor k paní Alexandře Gastárkové, to jsem chodil. Ale dopoledne už jsem tu výuku vůbec, to jsem nestíhal, protože jsem byl na stipendium, takže jsem byl v podstatě jakoby v angažmá, hrál jsem v každém dvojáku, jak se říká, máme dvě divadla, Národní divadlo Moravskoslezské. To já bych uzavřel závorku. A teď jsem zapomněl, tak krátce tady hovoří, před závorkou. No a nastoupil jsem v 95. do divadla a z angažmá jsem odešel 1. prosince 2021. V kolik hodin? Já o půlnoci. O půlnoci. O půlnoci jsem. A ty jsi z Národního divadla? Ano, Moravskoslezského. A šel do divadla Mírka Centigru. Já jsem si myslel, že to dlouho jako, že to budu vyvažovat, stihnu tam i tam, jo? Že tam třeba budu mít půl a vezek tam. Tam Shakespeare a tady. Tam to, ale ono to potom nešlo. Ano. Protože Albert prostě chtěl jako na plný úvazek i Štěpán a říkal, to nepůjde, že budeš hrát tam i tam a jestli s náma chceš, tak musíš prostě na plný úvazek. A já říkám, hoši, a vy mě chcete? A on říkal, chceme. Jo. Tak já jsem říkal šéfovi Štěpánkovi, který byl taky se svou družkou. No, s Kristýnou Lechtovou. Jo, ano. Byl tam v tom pořadu, tak to je můj šéf. Nechoď. Se nepřevliknout, už nemůže. Tak ten, tomu jsem řekl, tomu jsem oznámil, že odcházím do Míru. A seš tady šťastný. Jo, já jsem tady teď vlastně, já jsem byl u té první takřka inscenace dva úplně nazí muži se Štěpánem Kozubem, co hrajeme. Prostě od začátku první inscenace, takže já jsem byl u zrodu toho divadla a jsem tomu velmi rád. V rámci této inscenace tam vy máte tak jako takový lajntuch kolem sebe, takový ručník? No jsou chvíle, kdy ani to. Ani to, a když ho máte, tak tam hodně prý záleží na tom, jak se proměňuje tvoje figura, protože podle toho, jak se proměňuje, tolik zbývá ručníku pro Štěpána. To je pravda. A to je pravda. Já mám v fázi nabývání, tak já mám takový problém, já jsem velký odborník na dietu. Jo, povídej. A já... To se bude po novém roce hodit. Ano, a co se týče diety, tak já hubnu na efekt.
Na jojo. Jo. Takže, ale někdy je to tak, jako, že jsem třeba, že mám, já, ale to je tak, že 20 kilo nahoru, 20 kilo dolů. Že to není sranda a to je to během není. Třeba půl roku. Jo, teď jsem měl možnost hrát v jednom italském filmu společnosti Free Brothers, která dělala příběh z Terezína s italským režisérem Gabrielem Guidim a já... Ty už jdeš do zlaté rezervy? A já mě, proto jsi v tom sis nebyl nic půjčovat, ne? Žádný bance. Ne. A já jsem produkci volal, že bych jako říkal, že bych pošli nějaké fotky, já poslal fotky, když jsem měl o 20 kilo méně a tak ten režisér říká, a takhle vypadá nebo přibral? On říkal, no on trochu přibral, no tak a zhubne? A oni mi volali jako, že zhubneš? Já říkám, jo. Naštěstí se mi podařilo jako zhubnout, abych já jsem v tom velmi chtěl hrát. A ještě jsem tam hrál violončelistu, takže to jsem ještě sekryl tím violončelem často. Takže to šlo, to vyšlo a to jsme točili někdy v říjnu. No a teď už to mám zpátky zase. No takže je potřeba, aby přišel další italský film. No, anebo nějaký takový, kde řeknou zhubni. Jo. A já klidně. A kdyby byl film, kde řekli přiber, taky klidně. Taky klidně. Já se tě nebudu ptát, v čem by si hrál radši. No, to se na ní neptej. Ne, horší ne. by bylo, kdyby řekli přidej a v zápěti by přišlo a zhubni. No to bylo špatný. To by bylo... A přitom, a ty jsi začínal jako vrcholový sportovec? Vrcholový ty ne. Ty jsi jedinej, kdo ovládá aikido v této zemi? To se nedá říct, že se to jako ovládá. To je spíš taková filozofie. To je cesta harmonie a lásky, to aikido. Jo, ki je taková energie, do je cesta, jak je judo, jajdo, tak to všechno. A to aikido v podstatě vypadá, Segal z toho udělal akční film. Ano. Ale ve své podstatě, kdyby s tím chtěl někdo jako se bránit, tak by to musel studovat minimálně tak 40-50 let. Ale to už zase se ozvou různé zdravotní problémy. Takže s tím aikidem se člověk moc neubrání. Ale je to krásná filozofie. Jo, no, jde to pocitu, že je člověk nesmrtelný. Což třeba někdy na ulici, zvlášť pak na Stodolní, je hodně nebezpečné. Už jsi to zkoušel? Ne, naštěstí ne. Já jsem to neskoušel. My tady máme ukázku, ani nevím, jestli tam používáš aikido, ale pojďme se na to podívat, že točíte videa a ty, tak to se dá použít, že ve filmu. A tady vypadáš úplně jak japonský bojovník. No a to jsem zrovna ve fázi, kdy jsem potřeboval přibrat. Požadavek režiséra. Jak to říkají herci, to byla krásná práce. Ale to napsal a režíroval Štěpán Kozu, Kům štíři. A je to o divadlech, o hercích, jakéhosi smyšleného souboru. Já tam hraju šéfa toho divadla. A bylo to naprosto úžasné, protože já jsem někdy většinou nehrál jsem moc jako velkých rolí v televizi a ve filmu, takže jsem takový trošku nervózní. A ten Štěpán, tím ještě jak je mladší, jak se známe, mi dával takovou svobodu a tak mě nechával jako, že to bylo asi to taková nejpříjemnější práce před kamerou, možná, co jsem zažil. Jo. Že tam zahráli s Bobem Miklušem, ten zrovna zhubnul. To bylo poprvé, co se objevil velmi zhubnutý. Se zdá taky Ostravák původem, takže... Kům štíři, opravdu. Ano, ano. Ale pozor na Mirplay, takže jak nemáte Mirplay, tak... Ne, a to už má dneska každý slušný člověk. Ano, ano. To brali, na malé čudy bereme pražské hosty. A ty jsou ještě rádi, že si u vás mohou zahrát? No jistě. No, ne, já myslím, že to děláte velmi dobře. A už jako ta popularita funguje u tebe? Poznávají tě lidi, když jdeš v Ostravě po ulici? Stává se. Já jsem dělal jednou ještě takovém pořadu na jedné konkurenční televizi asi 3 roky, kde jsem dělal jako, že jsem advokát. To byl takový ze soudních. A oni mě začali... Některý z nich si zastupoval, koukám. Bohužel lidi mě začali někteří poznávat. Jeden pán se tlačí, jak oni uklízí na těch cestách, mají tak říkat, dobrý den, pane doktore. A jeden městský policajt mě zastavil, prosím vás, zase budu rozvádět a nevíte, jestli je šance. Se říkal, promiňte, já to jenom hraju, jsem herec, to je jako. No já vím, a ten městský policajt řekl, a ten městský policajt mi říkal, jo, já vím, ale tež máte nějaké zkušenosti. No. A potom se to samozřejmě s těmi sledovanosti těch skečů a to, co jsme, jo, přece jenom natočili na ten YouTube a takhle, tak se mi stalo, že najednou ta popularita přišla, když člověk nejméně čeká. Já se strašně rád koupu bez plavek, jo? Chodím mezi nudisty. Jednak jsem tam nejmladší, protože ta skupina těch nudistů, která začala v 70. letech, jo? Tak ta je tam pořád.
Takže se ta večeru jako tak přijde. A krásná, úžasná nuda pláž je v Hostivaři v Praze. Ta je, tam je to prostě dáře. A tam mám tak stojím ve frontě, tam je taková jako restaurace pro ty nudisty. A tak stojím, abych to, já to nebudu předvádět, stojím tam tak. Tak tam stojím a najednou jeden chlap tam seděl, že já stál v té frontě na párek nebo něco, já už nevím. A on se mě zeptal, nejste vy ten herec z Míru? A teď se asi 50 lidí těch nudistů otočilo a já tam. To jak, to bylo tenhle ten efekt, no to je jedno. Já, no. A teď jsem dělal, že tam nejsem. Tak to bylo poprvé, protože tam je přece jenom ten nudismus je o takovém jako tom vlastní svobodě a o té anonymitě. Že všichni jsou tam stejní, nikdo nemá dražší plavky nebo levnější a to všichni jsou tam. Takže to tak trošku jako ne zabolelo, ale trošku mě to šoklo, no, jak se říká. Ale poznali teda. No, poznali, no. Na nuda pláži. No. Tak aspoň vole něčeho, že jo, to je dobrý. No. No. Tak. Tak ale to je jenom otázka času, než se potom prosadíš, ne jako Štěpán v těch televizích a jiných a filmech? To já v tomhle věku už asi ne, i když já jako nejlépe se mi pracovalo vždycky s klukama. Kluci. A i ten film poslední, co jsme teď točili, o prázdninách Jackpot, tam mě dokonce přizval jako i ke stolu scenaristickém Albert. Takže člověk si jako, když si něco napíše, tak si to pak zahraje. Je to lepší, že to někdo jiný napíše, já to pak nedovedu zahrát, takže to je lepší v tomhle tom smyslu. Hele, co tví kolegové v Národním divadle, v Moravsku, co jsem, říkali, když si oznámil, že teda skončíš v Míru, že jako s nima už ne? Já myslím, já jsem tam prožil krásných 25 let. Bylo to, mám na to nádherné vzpomínky, jsem rád, že jsem tam potkal lidi, které jsem potkal, že jsem si zahrál i s tím sousedem, s Honzou Filipem, který už bohužel není mezi námi. Jsem rád, že jsem tam potkal svoji profesorku Alexandru Gastnárkovou, že jsem hrál s Františkem Šecem, s Zorkou Rosypalovou, významnými herci, kteří, kdyby neměli zákaz od komunistů, tak je zná možná celá Evropa. Já jsem tam byl šťastný, jsem tam rád a neodcházím, jako že by byl nějak jakože naštvaný, nebo že bych nechtěl s tím souborem. Bylo to krásných 25 let, zažil jsem tam spoustu krásných inscenací. A 16 postav ze Shakespeara si odehrál. Ano, protože k tomu šly ještě shakespearovské slavnosti, které jsem s Petrem Cíkrou a Andrejem Harmečkem s klukama tady přitáhl do Ostravy, tak říkajíc, protože já jsem zaskakoval na pražských shakespearovských slavnostech, když on onemocněl nějaký herec a pak jsem si říkal, to je úžasné, to se v Ostravě chytne. To přijdou jo, lidi. Tak my tady máme Slezsko-Ostravský hrad, který je jako jeden z těch hradů, který je úplně dole, to vždycky přijedou Pražáce, kde je ten hrad, já říkám tady, to je důlní činností, to kleslo asi o 30 metrů. Taky jsem ho v létě hledal. Takže, nebyl vidět vodníku. Jako. Takže tím se mi potom podařilo si u těch Shakespeareů v tom Shakespeareovi zahrát víc a pro toho herce je Shakespeare vždycky obrovský svátek. A přes toho Shakespeara jsem se dostal i k přátelství s Martinem Hilským, kterého si nesmírně vážím a to je jeden z nejchytřejších lidí, kterého jsem v životě potkal a jsem tomu velmi rád. No, takovýhle herec, tak, který si tak potrpí na kostýmy a pak začneš improvizovat s tygry? Vzekle. Já nemám. Ne, Dárek. Jo, Dárek, ježiš, já jsem tě nedal, promiň. To jsem zapomněl. Děkuju. Improvizace je skvělá, ta bystří mozek. A... Já koukám, jak to máte ty narážky se cvičením. Ale teď je to fakt, ta improvizace by teď dělá problémy, hlavně po koroně. Já nevím, já jsem si někde přečetl, co to jako může být ty negativní důsledky potom, po té koroně. Já jsem si prožil koronu, očkování, všechno to nejstrašnější, co se, jako, já jsem si prožil úplně všechno. A po té koroně, já říkám, ten mozek musí být stejně bystrý, to není pravda, že má člověk nějaké následky. A já někam šel a jsem celý život vždycky píšu své rodné číslo. A najednou já píšu rodné číslo a za lomítko dám kód své banky. Jsi říkal, něco není v pořádku. Takže jsem teď takový jako... A nebo mi vyčichl talent. Já si myslím, že talent se ztrácí věkem. Že to tak jako vyčichne a člověk je najednou netalentovaný. Tak já je to možný, pane učiteli? Já vůbec nevím, co to je za sloveso vyčichl. Vyčichl. Vyvanul asi chtěl říct. Jako vyvanul si chtěl říct. U nás se říká vyčichl, ty jsi ze stejného regionu jako já, tak si nehraj. Vyčichl jsem v životě neslyšel. Vyčichl, něco čichám, až to vyčichám. Krásné české slovo. Ne, já mluvím česky, já se snažím i kolegy,
poučovat, zvláště pak na Moravě, máme problém se třetím pádem, říkáme naproti třeba, naproti kavárny, ale správně naproti kavárně, ale my to neslyšíme, my to, nebo říkáme, že jsme přišli tady, místo přišli jsme sem, a to já je kluky poučuji, aby se i na tomto jevišti mluvilo správně česky i v improvizaci. No a pak vyčichuje. A pak vyčichuje. A ty mistr Tesar si někdy občas něco... Nic nám necítí. No. No ale jak to teda bylo poprvé, když jsi začal improvizovat, když Robin onemocnil? Ty vždycky zaskakuješ, když někdo onemocnil. To se stává, protože jsem zdravý, ale... Když někdo z herců vyčichuje. Vyváne teda to, některý z herců? Bylo to, když mi Albert říkal, že budou improvizovat celý večer, říkal, ta na to nikdo nebude chodit, to ne, jsem no. řekl, že to nemá smysl. A dobrý den, jsem... co vám dobře radil. A pak já jsem přišel mezi a teď jsem jako toho Štěpána znal, tak nějak jako dokonce měl takovou první malou roličku ve hře v Macbethovi, co jsme hráli v divadle Jiřího Mirona, byl ten kde vzadu, takže já jsem si ho moc nevšímal, ale slyšel jsem a teď jsem s ním začal improvizovat té Hligonce, to je nějaká první, druhá, třetí improvizace a najednou to bylo, jako kdybych hrál se zkušeným hercem. Najednou to bylo, mě to prostě obrovsky překvapilo, jakým způsobem on reaguje, jak on, já jsem říkal, tyjo, ten bude ale za pár let, ten bude namyšlený jak hovno. Protože jestli on si uvědomí, že jako je fakt tak dobrý, tak má být proč. A už si to uvědomil? Já si myslím, že on je čím nad tím lepší. No tak to víš, to není žádný vyčichlej herec. Jako no to ne. Ten ještě mladý, ten talent se ho drží. Ale postupně to tak jako vyčichává. A pak člověk začne dělat jako větší pauzy, jednak i ten mozek, že? A tím začne být jako herec... Zajímavý. Kolik mu dáváš? Kolik čemu? Kolik mu dáváš? No, než vyčichne úplně ten talent. Štěpán, než vyčichne? Štěpán si myslím, tak 50 let ještě bude vonět. Jak jsi to říkal předtím, že ano, stejno, že bude nafoukané jako no. A ty máš velkou výhodu taky, že když zrovna nehraješ divadlo, no. Tak se živíš politikou? To se nedá živit. To bys řekl jako, že se živím politikou. To je tam drobná částečná odměna za zastupitelský mandát. Ano. Ale to je pár stoveček, pár prostě tisícoveček, to není nic. No to je ten oficiální plat. No ne, no tak to je všechno oficiální, jako členství dozorčí rady je taky, ale to je takové maličké jenom. To prostě občas nějaká odměna za komisi, já jsem předseda kulturní komise v Ostravě. Ty rozděluješ granty? No, já jsem jeden z těchto, ale je pravda, že když za mnou někdo přijde, děkuju ti, dostali jsme grant, a já říkám, to je v pohodě. A když někdo za mnou přijde, my jsme nedostali grant, já tam mám pouze jeden hlas v té komisi. Takže a teď je rok před volbama, tak bacha na mě, já mám tendenci slibovat. V Praze už jsou dál? V Praze už jsou dál a tam mají vizitky, tam je jméno a z druhé strany číslo účtu. Fakt? Nikdy nevíš, že to někdo otočí. To je, no. No? No, ale počkej, ty oddáváš přitom ještě. Ano, to je... Ty můžeš oddávat? Může ve své... Je tady někdo, kdo se chystá? Můžu ještě rok toho? No, tady vidím možná... Co? Se nám moc nechce. Jako ukazujete, že ona se chce vdávat, aby si nemáte nic společného? Vy si budete brát? A už máte oddávajícího? No tak jo, no tak se domluvíme, proč ne? Je to krásná... Krásná práce? Krásná práce, v tom, je to krásné poslání v tom, že jsem se nechal zmocnit radou. Rada mi musela zmocnit, jinak ze zákona o obcích může oddávat primátor nebo náměstek nebo starosta, místo starosta, to je automaticky. Další se musí zmocnit zastupitele, takže já už oddávám druhé volební období. Předtím jsem byl ještě zastupitel městského obvodu, tady centrálního, takže jsem ještě dvě volební období ještě oddával tady jenom na Moravské Ostravě. Teď můžu po celé Ostravě. Promiň, ale... mě to učil jevištní mluvu. No, ale měl jsem velkou radost, že se na mě obraceli i známí. Jednou kamarád třeba z konzervatoře, i Richard Krajčo, jednu z těch svadeb, co měl, tak se obrátil na mě. Potřebuju velmi tajně se odat. Říkám, to zařídíme, nikdo to nebude vědět. Novináři pátrali, protože věděli, že se bude ženit. Teď pátrali po všech matrikách, všude byla jako embargo a jenom jedna úřednice to ani nevěděli, kolegyně, kde to protože... A teď říkám, tak tajně přijeď k hlavě, jako k zadnímu vchodu radnice a přijeď a on přijel na Prokešovém náměstí v obrovském voze s názvem Krištof. Takže... A jednu z těch svadb měl úplně nahoře na radniční věži. Říká, to byla ta nepodařená, jo, svatba? To byla, já myslím, že svatba byla dobrá, protože já to říkám podobně jako v kostele, já říkám, co já spojím, Bůh nerozlučuj. Ale někdy se to prostě nepovede, nevím. Prostě?
A pak se třeba Štěpána Kozuba. Prosím tě. Jsem, no. Přišel s tím, že aby to bylo tajný? No, to mě velmi potěšilo, že jako chtěl, abych ho oddal. A říkal, Štěpánovi udělám jednu věc, já mu tam zaspívám. To jsem nikomu nikdy neudělal. Vzal jsem ukulele a krásnou píseň jsem si nacvičil, že přede mnou hrál vlastně na housle, je takový starý houslista a nechal mi tam tak dlouho takový tón jeden. Mě se dostal do hlavy a já jsem začal myslím, just the perfect day, a hrál jsem just the perfect, jako úplně jinak, jo. Takže jsem zpíval celou dobu mimo tóninu a já jsem to, jak jsem zpíval, tak jsem cítil, že jsem vedle. Že jsem mimo tu tóninu, ale zpíval jsem dál, říkám, to se teď je referent, to se chytne, o, ne. A teď jsem to celé odspíval falešně a teď bylo na tom Štěpánovi v těch očích jenom takové jako děkuju. Takže to byla, to jsou... Jako ale to jsou svatební dár. Já s tím mám spoustu krásných historek, kdy jsme třeba oddávali, to přišli jako z Arménie, že říkal, dobrý den, to si bude brát. A já říkal, no samozřejmě, to běžte, prosím, tady z druhé strany. A teď se postavil, oni tenkrát svatbou, to byla taková díra v zákoně, svatbou získávali české občanství. A tam stál takový jeden takový, jako nakrátko stříhaný, jako obrovský dvoumetrová gorila. Teď stál a tak se na mě díval a já jsem mluvil a teď bylo vidět, že mi vůbec nerozumí. A jak se říká, vstupujete dobrovolně do manželství, tak ho ta holka tak stiskla za ruku a on, ano. A já jsem potom, já jsem říkal, tak vám gratuluju a hned se za ním objevil takový jako ještě asi ten nejstarší a nejváženější ten člověk těch Arménů a já jsem, a on říkal, my vám děkujeme a my vám dáme flašku, přineseme a já jsem říkal, ne, já tady na úřadě nejsem každý den, to já jenom, my si vás najdem. Tak to jsem trošičku, to jsem byl nervózní, no ale jinak všechny svatby krásné. Byly pěkné. Prostě na požádání oddáš kohokoliv. Na požádání oddám, no. A zaspíváš, když je budeš mít hodně. Ne, to radši ne, to už neudělám nikdy. Takže to je jenom... Ale já se snažím, aby ta svatba byla vtipná, protože já vím, že někteří oddávající říkají jako vážení snoubenci, říkají stejným způsobem, jako se říká vážení pozůstalí, jo. A já si myslím, že to... Děláš v tom rozdíl. Já v tom dělám rozdíl, já si myslím, že by to měla být jako veselá záležitost. Já většinou si vyžádám od nich tu historku, jak se seznámili a tak to jako se snažím vtipně popsat. Jak prostě vznikla ta láska a pak jim dám takové to úřední požehnání. Tak 25 let, že jo, v Národním divadle. To se musí někde projevit, že jo? No, určitě. Jo, jo. Hele, tak ještě jako na závěr, jak tě tady berou v divadle, když jsi nejstarší? Dělají si ze mě furt prdel. Jo. Schválně mi třeba dělají, oni říkají, uděláme systém dokumentů, tam budeme posílat námi a teď vymyslí nějakou kokotinu, ke které já se musím přihlásit, musím tam mít Google Mail nebo co, nebo dělají mi na schvály takové, jo. Nebo já říkám, co se děje, co se bude dít příští měsíc. Je to na nějakém Google kalendáři? No, to já vůbec nevím kam. Nedělají mi takové schválně věci, různé aplikace, furt na mě zkoušejí, dělají si ze mě fakt prdel, jo. No, zase... To bylo, já jsem jako byl jeden z nejmladších dlouhou dobu v Národním divadle Moravskoslezském a najednou přijdu. A teď jsem, to bylo přesně, jak jsi říkal ty, že jako Vavo, nechceš hrát Harpagona, že jo? My říkali se Štěpánem a já jsem říkal, no ale ty jako to by měl hrát někdo starší, jo? Někdo starší tady už není. Jo, takže prostě takhle si zvykám, no. No a teď já řeknu, jako já jsem se, ty jsme dělali, ještě to si zapomněl říct, že nás čeká premiéra Adama, stvořitele. To jsme dělali jako vlastně televizní inscenaci. A jestli prostě byla čtená nebo někdo, a oni tam někdo něco takové fóry, jako jestli jsem toho Čapka znal. Oni jako neprojevují, oni neprojevují ústup tím šedinám. Takhle bez úcty k tobě. Ježiš, to ne, a tak my ho prostě prosíme, ať se naučí používat počítač pro Boha. Tak... Ale to já umím zapnout. Ale oni si vymýšlejí ty různé aplikace a to je komplikace. To je vždycky, no, ale to je jedno. To já měl pocit, že ti dají, tady to teda Albert Lout líčil úplně jinak, že přijde za tebou, říká, a chtěl by si hrát lakomce? Řekneš, můžu. Takže to vypadalo, že si tě předcházejí, tak ne. Ne, oni jsou hodní na mě. Když si ze mě nedělají chvilku prdel, pak je taková určité období, kdy mě furt ignorujou. Já třeba na ně mluvím a on mě vůbec neposlouchá, hlavně Albert. Jak on říká, že střebává ty problémy těch lidí, tak u mě to dělá tak, že mě vůbec jako nevnímá. A nemáš těch problémů moc? Mám jich dost.
No, tak už nechce. No, ale prostě takhle to, ale pak by mají zase rádi. No. A ty to prožíváš jak před premiérou? Jsme říkali tady Robin, že ten pláče, ty, když je před chvilku před premiérou, jak to prožíváš? Kakám. Kakáš. Já chodím prostě častěji na záchod, no, to je všechno, no. Ale Alberta jsem, to on mi řekl po dlouhé době, já se to ani nepamatuju, že když byl on poprvé na jevišti a režisér byl takový jako, dneska už se sklidnil, už šéfuje Vinohradům, Juraj Dejak, tak ho nějak seřval něco na záskokové zkoušce, tam měl malou roličku, já jsem za ním prý přišel a řekl jsem mu něco ve smyslu jako neblbni, to je jako dělej si to, a že mu to strašně pomohlo, já si to vůbec nepamatuju. A je to pravda, že mi se stalo zase to samé podobné, že mi zastavil taky ten Juraj Dejak na nějaké veřejné generálce a před lidma řekl stop, já jsem začínal to Zkrocení zlé ženy, jsem hrál Lučence, a on mi zastavil, to je to. Já jsem se takhle rozklepaný vrátil jako do toho zákulisí a tam takový brumla naštvaný vždycky David Viktora, tak ten říká, děláš to dobře, vykašli se na něj a jeď normálně. A strašně mi to pomohlo. A tak já jsem to takovým způsobem, aniž jsem si to zapamatoval, předal zase Albertovi, takže já si myslím, že za nějaký čas třeba přijde nějaký mladý herec a Albert zase, jo, a takhle se to kontinuálně předává od toho mošny, takže se stává, že tu a tam jsou v divadlech k sobě milí. Takže si toho Čapka znal. Jo. Říká Vladimír Polák. To je voda, proto nepůjdu. To si vem, to je tvoje. A jo. Tak.